Vítám vás u dalšího videa ze série AI prakticky. Dnes se jen v rychlosti podíváme na to, co dvě nejznámější platformy pro skládání hudby s pomocí generativní AI přinesly a jak se to vylepšilo od té doby, co vznikly. Takže začneme takovým prvním zástupcem, který byl první a první se stal slavným, což je Suno AI. Suno AI si pro nás připravilo mimo nějaké UI změny, které dělají označování písní přívětivější, tak asi to nejzajímavější je, že i pro neplatící uživatele nabízí přístup do modelu 3.5 a mezi tím model verze 4 se připravuje. Co je velmi zajímavého v modelu 3.5 je to, že na jeden zátah teď můžeme vygenerovat píseň, která má 4 minuty, takže v podstatě na jednu generaci můžeme vygenerovat kompletní píseň, protože většina písní je do 3 minut a můžeme rozšířovat tu píseň o 2 minuty. No a potom samozřejmě ještě vylepšili strukturu písně a zvuk, to znamená, jakým způsobem slyšíme to zpívání. Na začátku bylo dostupné jenom pro platící členy, nicméně i platící člen, pokud si zvolíme pro na měsíc, tak stojí $10, což je nějakých 220 korun, takže nic hrozného, ale teď je to dostupné i pro neplatící uživatele, takže si to člověk může vyzkoušet. To je asi největší, nejzajímavější novinka. Bohužel stále nám u Suno AI chybí jakoby jemná kontrola, aby jsme si mohli měnit různé věci, jak třeba nakolik má sledovat prompt a podobně, anebo naopak takzvaný inpainting. Ale kdo ví, třeba model verze 4 ho přinese. Inpainting znamená, že můžeme označit část písně a nechat si přegenerovat jenom část písně, což například nabízí Udio, ale tu vidíme za chvíli. No a teď se asi nejlépe pojďme podívat na to, co vlastně ten model 3.5 dokáže vytvořit. Tak si pustíme ukázku a potom se vrhneme společně na Udio. Tak pojďme na to, pojďme si pustit kousek ukázky. Tak slyšeli jsme, co dokáže model verze 3.5, to znamená, pokud nepotřebujete upravovat části písní, raději celou písní přegenerujete, tak Suno AI, jelikož svůj model 3.5 nabízí zdarma, může být cestou před. No a teď už pojďme přeskočit na Udio, pojďme se podívat, co nám Udio přineslo. Tak Udio se stejně jako Suno AI stále zlepšuje, jednak dělají různé improvementy user interfaceu, ale asi to nejzajímavější je, že používají už nový GPT-4o, nicméně předpokládám, že Suno udělalo to stejné, protože API od OpenAI je dostupné. Přinesli inpainting, nicméně u inpaintingu je to pouze pro placené členy, cena je nastavena podobně jako u Suno AI, nicméně těch generačních kreditů je tam tuším o něco méně než v případě Suno AI. Nicméně inpainting je poměrně zajímavá možnost, například se nám nelíbí jenom pár slov v písni, tak je můžeme přegenerovat. A v rámci toho inpaintingu se dá nastavit, jak moc kontextu má brát, jestli jenom malý kontext okolo toho místa, které jsme označili, a naopak třeba celou píseň, kterou jsme neoznačili, tak aby nám zachoval konzistenci. No a
Další věc, co přinesli, je vlastně, že můžeme měnit text písně i po tom, co jsme ho vygenerovali, pokud například neodpovídá tomu, co se zpívá v písni, protože přece jenom je to generativní AI, takže vždy je tam nějaká úroveň náhody. No a poslední update, a přinesli experimentální dvouminutový model, to znamená umí vygenerovat 2 minuty v kuse a přinesli novou možnost, jak kontrolovat generaci. To znamená, je tam více tlačítek, které můžeme změnit, přenastavit, tak bychom se podívali, jak nám to ovlivní generaci. Takže Udio se rozhodlo oproti Sunu jít spíše tou cestou ještě dát více kontroly uživatelům, kdežto Suno razí spíše tu velkou jednoduchost. Takže tak, a teď si pojďme pustit, jak vypadá poslední z generací od Udia. A to bude pro dnešek vše, ale pojďme si to nejdříve poslechnout. Footsteps soft on cobblestone. You and I on our own. Still and quiet, the world's at ease. Whispers carried on the breeze. Beneath the moon, soft gentle gleam. We journey home, lost in our dream. Oh, those nights I wish you'd stayed. Underneath the Milky Way, with every step our hearts implore. In the dark we Tak, tady jsme slyšeli Udio. Slyšeli jsme, že ten hlas byl velmi pěkně prokreslený, rozhodně Udio i Suno jsou zajímavými konkurenty jeden druhému a tlačí jeden druhého k tomu se neustále vylepšovat. Uvidíme, co přinese model verze 4 od Suna, nicméně pevně věřím, že Udio nezaspí a přinese také novinky. Obě dvě tyto platformy mají samozřejmě Discordové skupiny, kde si lidé radí a hlavně okamžitě víte, jaké novinky tam jsou. Tak doufám, že vás toto jednoduché preview nových funkcionalit zaujalo a pokud jste nikdy neslyšeli o možnosti skládat hudbu skrze generativní AI, tak rozhodně doporučuji jak platformu Suno, tak Udio vyzkoušet a každý si potom najde to své preferované, co mu bude nejvíce vyhovovat. Protože přece jenom skládat hudbu jenom tím, že klikneme na tlačítko, není vůbec špatné, je to docela sranda. No a teď už mi nezbývá, než se s vámi rozloučit a budu se na vás těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Tak zatím...